Kolik barev má svět? Nabízí nám stovky obrazů a zážitků. Největším dobrodružstvím je přece objevovat ho. Zkoumat prostor, lidi a věci kolem sebe. Posouvat vlastní hranice. Prostě nesedět doma, ale sebrat se a vyrazit s ostatními. Opustit virtuální sny a sáhnout si na skutečnost. Přespat pod hvězdami, dobít první vrchol, vyhrát závod, putovat s partou kamarádů. Ohmatávat svět kolem sebe. Dotknout se ho. Pohybovat se v něm sám za sebe, zkoušet, co dokážu. A učit se spoléhat na ty, kterým věřím. Tak všichni moji kamarádi, kterých si vážím, tak se nakonec ukáže, že byli ve skautu. Furt mám takovou svatou relikvii, které občas i chodím do přírody, a to je tento můj skautský kroj, který visí už těch 30 let doma na věšáku a vždycky na ten další výlet si ho vezmu a maminka vždycky se mi smála, že mám na sobě vyznamenání jak ruský generál. Pro mě to byla taková průprava pro život. Taková, jako že vlastně jsem si najednou uvědomil, že všechno možný, že člověk jako může dokázat věci, o kterých nemá tušení. Já jsem chodila do skautu skutečně jako malá holka, jako světluška, a myslím si, že mě to dalo určitě takový celkový laskavý přístup k životu, protože jsem měla hrozně prýma vedoucí. Určitě mě to naučilo trošku žít v přírodě a určitě mě to naučilo smyslu pro humor. Já jsem byl scout i mezi lidmi, kteří o tom neměli ani ponětí. Prostě tím, co jsem nosil v sobě. Jedním ze symbolů poselství skautingu je i vánoční cesta betlémského světla. Malý plamínek putuje mezi lidmi i národy jako štafeta radosti, důvěry a naděje. Každý z nás alespoň něčemu věří. Ve spoustu věcí můžeme věřit společně. Tohoto světýlka totiž rozdáváním neubývá. Naopak, sílí, spojuje nás. Překračuje hranice států, prorůstá kontinent. Stejně tak i skauting překonal všechny myslitelné hranice světa. Za 100 let své existence oslovil a zasáhl 400 milionů obyvatel planety Země. Síť skautských oddílů propojuje i naše městečka a vesnice. Najdete nás skoro všude. I když se všichni neznáme, sdílíme společné ideály i společnou radost. Patříme k sobě.
Rodiče pořád chtějí, aby děti se naučili nějakou dovednost. Dají je třeba na jízdu na koni, nebo na tenis, nebo na šerm, nebo na něco takového. To je dovednost, ale to jim může chvilkově v životě pomoct, nebo jim to dá radost. Ale nedá jim to tu schopnost pracovat s ostatními, být členy společnosti, vnímat ostatní a jak já vidím hrozně důležitou právě tu zodpovědnost. No, dneska je to myslím docela tak, že ty děti se potřebují zase se naučit hrát. Jo? Oni se učí pasivně hrát nějaké hry u počítačů, že jo? Většinou se jedná o střelbu něčeho, zabíjení, vraždění. A jsou spousty jiných her, které jsou kreativní. Jo, od pitomí kymovky, teď jako, jo, opravdu, jako to dítě se může úplně jinak motivovat. Ale je problém chtít od 14 nebo 13 letýho kluka, který je už těžký pubertě, aby ho tohle zaujalo. To prostě není možné, ty děti musí být uchopený dřív. Tak to máme. Teďkon co? Pět očištěných kořinků kopřivy. Jsou očištěný? Jo, jsou. Vlas od každého, kdo chce být krásný. Tak to tam musíme dát. Já chci být jiná. Počkej. To se musí takhle. To jinak nejde. Prosím tě, nebuď napříčená. Ta forma je jenom hra. Dostat se právě do sounáležitosti k té přírody, k té pokoře a k tomu vlastně myslet na toho bližního jako na sebe samýho. A to třeba je, co já jsem v tom skautu cítila. Bylo to blbost, jo? Prostě jsme někde byli, zmokli jsme. Všechny jsme měli pláštěnky, jedna si ji nevzala. A teď jsme se začali dohadovat, kdo ji veme pod křídla. Skauting je hra a radost ze hry. U těch nejmenších to platí dvojnásob. Vstupují do příběhu téměř pohádkového. Holky se stávají světluškami, kluky přivítá vlčecí smečka z knihy džunglí. Učí se navzájem spolu vycházet, o něco usilují, co si jim vyrůstá pod rukama. Uvědomte si, že malý kluk, který v 8 letech jde oslovit 15-letýho kluka, tak ten ho pošle do háje, na škole, ve škole, kdekoliv se mu vysměje. A v tom skautu on ho smí oslovit, on se smí s ním na tom táboře v nějakých těch momentech, se s ním potká, protne něco, co od něj učí, ten kluk je nějaký model, on chce být takovej, ale nebojí se ho, nestydí se před ním. Protože jeho místo už je daný tou hierarchii, teď jsem vlče, teď můžu tohle a to další budu tamhle to, ale já tam dorostu. I když to dnes někdy vypadá, že se zábavou si vystačí každý sám, není to pravda. Všichni potřebujeme mít kolem sebe lidi, kteří nás berou, uznávají a potřebují. Skauting je společenství a bezpečná základna. Parta lidí, kteří chtějí být spolu, navzájem se chránit, pomáhat si a společně uskutečňovat své sny. Myslím, že právě ty děti musí zažívat nějakou jinou sociální strukturu, nějakou jiný typ zkušenosti, než jim nabízí škola, a než jim nabízí rodina, a než jim nabízí ulice, dejme tomu, jo. Nebo nejbližší kamarádský vztahy. A tohle byl prostě ten úplně jiný, nový druh zkušenosti, který jsem prožil, jo. Že vlastně skutečně jsem byl vystavený situacím, vztahům a úkonům, akcím, který prostě jsem normálně nemohl zažít.
taková ta ctižádostivost, taková ta, ty tabulky, ten každý den dobrý skutek, jako ať se děje, musím být dobrý, jako vlastně to je trošku jako schýza, ale nakonec je to v pořádku, že jo. A pak nastane ten čas.